Takže dámy a pánové, já vás vítám u první epizody z Let's Play na hru Need for Speed Pro Street. A důvod, proč jsem se rozhodl tohle natáčet, tak je prostě, že vím, že na českém YouTube není právě moc Let's Play z téhle hry, z téhle konkrétní hry. Z roku 2007. Ano, tahle hra je hodně stará, na to z jakého roku, tak mně přijde grafika, že je velmi dobrá. Ale abych dořekl původní větu, tak moc lidí to právě nenatáčelo. A když to někdo natáče, tak to ani nedokončil, takže já právě jsem se rozhodl, že to natočím celý. A pokud se to uchytí, tak třeba natočím jiný let's play na Need for Speed Underground 2, nebo Pro Street, anebo i z GTAčka, jo? Je to, záleží to na vás. Takže bych řekl, že asi můžeme rovnou začít. Jo, budu to nechávat s tím s cutscenema. Jo, třeba ten smoke, ten kouř od těch aut je trochu divný někdy, ale samotné vzhledy těch aut, v těch cutscenách tolik ne, ale při let's play už to vypadá mnohem líp to auto. A celkově i ta trať všechno vypadá strašně dobře, mi přijde. Nebo aspoň takhle, v téhle době by už to tak samozřejmě nebylo, jo, ale z roku 2007 to je fakt úžasná grafika. Wow. Jako nebudu lhát, tyhle kaciny jsem pořádně nikdy, nebo asi viděl, ale a už si je nepamatuju. Samozřejmě hru už jsem dohrál několikrát, tohle jsou moje neoblíbenější Need for Speedy. A tak no, takže ty kaciny jako sám o sobě si je nepamatuji. Tohle je hodně dobrý auto. Teda ne to jeho konkrétně. Ale celkově tohle auto, když se natuní na max, tak je to velmi dobrý auto. Už pojedem? Já už to vypadá, že jo. Dobré, už se to pojede super. Já doufám, že to mám na tu nejtěžší obtížnost, ale mám to defaultně nastavený, takže by to tak mělo být potom začít zkontroluji, když tak. Tak se ukáž, první závod. A jdem.
Jako tohle auto je na začátek, ty vole, hezky pěkně, hezky pěkně. Tohle auto je na začátek velmi dobrý, jak na grip, tak obzvlášť na drag racy. Proto ho taky, až budu mít dvě auta, tak si právě přehodím, to druhý si dám na grip a tohle si právě dám na drag racy, protože tohle auto dokáže být na drag racy úplně jako fakt jedno z těch nejlepších. Podle mých zkušeností nejlepší auta, co jsou na drag racy, tak jsou Toyota Supra je hodně dobrá, Dodge Charger a nějaký ten Pontiac GTO, ten starý, pokud se nepletu. Jinak však omluvte prosím moji výslovnost některých značek aut, jo, taky to není perfektní. Ok, 38, to je hodně krátký okruh tohle. Jo, ten první závod je velmi jednoduchý. Jo, a ještě pro info, videa nestříhám. No, když tak, kdyby něco se stalo, tak to stříhám přímo, když to natáčím. Ale nestříhám je potom v nějakým programu. Ať už z toho důvodu, že přijde mi to zbytečný, obzvlášť, když nemám momentálně žádný sledovatele. Vyhrál jsem, výborně. A taky z toho důvodu, že prostě nemám peníze, nebo ne, nemám peníze, a přijde mi zbytečně utrácet za program, který pořádně ani nevyužiju. To za práce dle stříhat vůbec neumím. Jak to, že ne? Co se ti na to nelíbilo? Ten si mě bojí hned v prvním závodě. O, oh, ten zvuk je dobrý. OK, první závod hotový. Welcome to Battle Machine. You have unlocked your first racing organization. When you dominate in every 8 days and you'll be invited tomorrow. To begin, select the Battle Machine logo and enter the race day. Good luck. OK, díky. Tak jo, tak jdeme na to rovnou. To budu tunit až posléze. Alright, welcome to Battle Machine. This is your first challenge weekend. Challenges are the true test of your skills. No need to bring your whip. Battle Machine is providing all of them. Just don't ask where they got them, you know what I'm saying? Anyway, to level the playing field, every car has been hand-tuned equally. The cars are ready, all you gotta do is drive. If you wreck, you do not have to sweat the repairs. Yo, Battle Machine mechanics will fix any damage you take. Up to a point. If you total a car, it's done for the whole weekend. You total all your cars and you're heading home, homie. The only rule you need to remember is that winning isn't enough. You get to dominate. You earn points by racing. The better you do, the more points you get. Earn enough points and okay. Dominate the weekend. Manage to get that far without totaling out, and you'll walk away with a new ride. Okay. New ride potřebuji. Tak, jdem na to. Okay. Čím začneme? Asi dám grip. A ten golf taky není špatný.
but generally, they're all about being the fastest car on the track. Grip races feature a bunch of drivers. All of them are gunning for the win, which makes for some dangerous moments. Fast reaction times will keep you in the race. When you're coming into tight corners, use the arrows and driving lines to pick the key spots to apply the brakes. Look for chances to pass other drivers, but try not to put yourself in a bad situation by passing in unsafe areas. You know what I'm saying? You know what they say, rubbing is racing and all that. You can intimidate the other drivers by trading paint with them. Be careful how much contact you make, though, because your car is okay. As well. The more damage you take, the more engine damage you take, which makes winning that much tougher. If you take too much damage, you risk. Oh, to je dobře sešrotovaný. So be careful. Ale třeba ten damage model je tady docela dobrý v téhle hře. Oproti novým Need for Speedu, kde to pořádně rozbít ani nejde ty auta. Tak, jdeme na to. Tak, start máme za sebou. Až to kdo, tu je bacha tady, bacha. Opatrně, nesmím to přehnat. Takhle jako, když to teď nabourám, tak takový problém nebude, protože já to stejně platit nebudu, ale i tak nechci bourat. Pojď, pojď, tady se vejdu. To bylo děsný. Až na tak uhni. Pojď, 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 pojď. Jo, teď se vejdu. Jo, super. Ok, super, jsem v chillu. Tak. Jo, máme ještě jeden dosík. Tohle auto se vládá taky docela dobře. Nebudu lhát. OK. Opatrně tady. Dobré, to se mi povedlo. Tak. Teď jsem trošku vyjel. Nevadí. Tam dosík to spraví. Tyjo, to mám náskok velký. Krásné projetí tady. Až jaká bude maximálka v cíli. OK, 179. Solidní, solidní. 1,53 za dvě kola, to je hodně dobrý. OK. Tak, pěkný auto vzadu. Šel by dát se to tady. Já jsem si všiml. Nevím, jestli to z vás někdo má. Jestli to tak máte stejně, nebo jestli máte i ty dostupné ty ostatní auta. Vlastně na konci, když budete fakt chtít dělat úplně všechny jako závody, jako ty závodní dny, vyhrát a dominate, tak jsou potom v některých těch, jak jsou tam jenom v těch závodních dnech, jenom normální gripy a ty vysokorychlostní závody a za výhru nějakých 50 tisíc nebo kolik, tak jsou tam auta, které nejsou normálně dostupné, které si nemůžete koupit, jako třeba Gallardo. A nějaké Aston Martin tam byly a prostě strašně divné auta. Audi R8 tam byla. Jo, nevím, jestli to tak je původně, nebo jestli to mám já nějaký problém. Tak mě podle už jak opravte. Rozhodně. Dodělám to tak, jak to prostě půjde. Budu dělat závody, které jsou potřeba. A dohraju takhle jako hru tím, že ovládnu ty oblasti těch závodů a potom jako bonusový díl můžu dohrávat jako kdyby každý ten závod a dohraju hru na 100%.
Tak, to bude takový zhrnutí. A jo, teď dáme ten drak. Kaž, počkej, kobalt nebo civic? A civic já moc nemám ráda, a radši vezmu ten kobalt, mi přijde, že je lepší. I na ty gripy to je lepší. So, while you're only gonna see one driver line up next to you, remember, there are a gang of other dudes competing too. Okay, to post fast times, you're gonna need to heat your tires. Yes, yeah. And you're gonna do this in the staging area before each round. The goal in staging is to build as much. Některýma autama to je jednodušší, to zahřívání těch pneumatik, a některýma to je těžší, no. Obzvlášť u Amerik, tam je to docela jednodušší. Signal and time your first shift to get a perfect launch. If you jump the gun, you'll be disqualified, so be careful. Nailing a shift in the perfect shift zone means you go faster and have a better chance to win. Hey, don't redline your car for too long or it'll totally grenade your engine, which will hurt your chances to win the tournament and it'll hurt your wallet. For an added challenge, why don't you try using the clutch and racing with a manual transmission. Jo, chápu, že tohle může být pro některý docela zdlouhavý. No tak, přeskočte si to, nebo v tom videu, jako mě to je tak nějak jedno. Pokud asi má jen gameplay, tak samozřejmě začátku to bude jako hodně říkat, co máte dělat, a pak už to bude v pohodě, až budu znát všechny závody. Tak, no s těma autama to je trošku těžší, s těma předokolkama. Incredible, to je dobrý, to je dobrý. OK. OK. OK, to je velmi solidní. Ukáž. To je hodně dobrý, určitě sekundy ve stejném autě, to je hodně dobrý. Ukáž, budu schopný to ještě zlepšit tohle. A oni mají, třeba je zajímavý, že máme všichni stejný auta, ale oni mají jiný barvy na tom. A tohle se zahřívá tak těžko. OK, to byl dobrý start. Jedenáct, dvanáct. To bylo pomalejší trochu. O kolik? O 11 000, jo. Setin, pardon, o 11 000. Born in the USA. Okay. Tuhle hru... docela zajímavý tahle hra, ukáž. Ty vole, hezky pěkně, to se mi povedlo. To, s tím autem se mi tohle snad ještě nikdy nepovedlo. Ukáž. Dobrý. Deset. 11, 12, hezky. Tohle bylo hodně dobrý. O kolik? No, o 3 sekundy. A 16 tisíc. Tak, 1700, OK, super. A ještě tam máme, myslím, jeden závod nám chybí. Co dáme, druhý drák, a spíš dám ten Time Attack. Kolky, teď jdem na to. Jo, chtěl jsem říct, že s touhle hrou už mám docela zajímavou historii, a tím, že vlastně mě takřka si vyhrál celý dětství. Protože já jsem prvně hrál na PlayStation 2. Mimochodem, ten PlayStation furt máme a tu hru na něm taky, akorát... když se to hrá naposledy, tak každý načítání trval asi tak 10 minut. A samotný ten PlayStation prostě... Je to pomalý, to strašně pomalý. Jediný, co se na tom tak dá hrát, tak je ještě Tekken, jinak nic jinýho. A to se hrál prvně fakt jako když jsem byl malej. Až pěkně tady. No a pak se mi to povedlo sehnat na počítač a
Od té doby to mám i na počítači. Párkrát jsem si myslel, já jsem dřív, to se vám přiznám, dřív jsem tu hru si musel stahovat. Musel jsem si stahovat, protože nebyla nikde k sehnání. Ještě nemůžu ranit, no. Hezky. Nebyla nikdy k sehnání tahle hra. A to mohlo být tak kolik 5-6 let zpátky. No, možná i víc. Nevím, když jsem to prostě začal stěhovat. A nebyla nikdy sehnání. A problém byl v tom, že někdy, když zmáčknete po závodě, obzvlášť to se dělo nejvíc u Drag Raceu, když dojedete závod a zmáčknete Enter, tak ono to nepokračovalo, nenačetlo se to prostě a museli jste hru vypnout a zapnout. A trik byl na to prostě počkat, já nevím, třeba 2 nebo 3 minuty, nebo někdy až prostě se musíte jako počkat dlouho a pak až to šlo zmáčknout. A povedlo se mi sehnat. Hru jsem ji koupil bazarově od jednoho týpka, nebudu tím jmenovat. Ale naštěstí už to není, to byl problém toho, že to bylo jako kreklý, no. Oni teď jeli. Tyjo, o 8 sekund. Ještě to možná lepší dokolo. Jo, já se pak ještě ujistím, že to mám na tu nejtěžší obtížnost. A oni tady ze začátku jako na tyhle závody jsou jako hodně jednoduchý, ta umělá inteligence, no. Ok, zrychlím ještě čas. 8, 9, 50, 51, dobré, zrychlíme. O sekundu aspoň. Ještě jsem chtěl upozornit na jednu poslední věc. Tunit auta, jako tu výkonnost je to umím, ale vizuálně jsem na tom dost bídně. Já to prostě hodím jen tak nějak, ukáž. 10 000, paráda. Kobalt se vezmu. Vzhledové auto prostě tunit neumím, takže pokud se vám prostě líbit nebude, tak to prostě ignorujte, protože já tu vzhledové dávám jenom tak, jak se to prostě líbí mně. Jasně. Because if you prove yourself, the local shops might let you in on their secrets. Do what you can with aftermarket parts, or feel free to improve on the car's OG design. Every last bit of weight. Jasně, tohle víme. Either get on a diet or put your car on one with some stronger, lighter parts. For those super high-speed runs, smooth out some lines and see what you get in the wind tunnel. Hey, do you want to jump straight into the car and drive? The shop can install quick upgrades. They'll take care of all the details. If you don't want anyone else touching your whips, and know exactly what you want, you can handpick your own parts and spec out every detail to build the sickest custom combination. Jasně, tohle vím taky. With some numbers at the track or on the dyno. A co to mám za auta? Aha. Tohle je hodně zajímavý. Tyhle auta tady. Jo, jasně. A to mám jako odměnu, ještě to mám jako odměnu z něčeho, ale já nevím z čeho. V každopádně tyhle auta nechci, oni jsou na prd všechny, takže kromě týhle dvou, který jsem teda, tohle to původní auto a tohle jsem teď vyhrál, takže tyhle tři podarové, 80 000, kde se nabrá tolik peněz. A tohle prodám. Tohle taky. A tohle taky. Ty jo, to mám to dost usnadněný teda, ten začátek. Takže já se jdu podívat. Kde to bude? To bude někde. Options. Gameplay.
Já si, dobře mám to. Jo, tohle je v pohodě. Tak. Takže já teď asi natuním auta. Takže já tady na change mod a na tohle si vezmu na drag. A tohle taky přehodím a tohle hodím na grip. Tak, přesně tak. Já jsem to prodal? Já svůl! Já jsem to omylem prodal! Super, no tak... Tak aspoň něco si v peněz utratím zbytečně. dobře, takže kde máme Nissan? Kde to bylo? Tady je. Dobře. Ale já jsem, jak jsem to mohl prodat? WTF? A teď... To vlastně nějaký problém, teď před chvíli tady bylo jen jedno. To je tak, nejsem slepý nebo jo. Který z toho auto bylo to původní, tohle. Takže je to druhý. To druhý prodám, no, dobrý, no. Dobrý, nevadí, asi nevím, co se stalo za zkrat. Já jdem každopádně to jde natunit. Takže já asi... Vzhledově to natuním mimo kameru. A tady zatím dám, co mám. A neutratím taky všechny peníze naraz. Abyste viděli, co tady... Jenom body. To natuním ještě na kameře, ale vizuální efekty to už, nebo ne efekty, ale prostě barvy, to už udělám mimo kameru a to uvidíte až v další epizodě. A budu šetřit. Tak, a teď se dáme na tohle auta. Tady nic. Tohle měl, dobře, brzdy nějaký nebyly. Super, pneumatiky a nitro jedno. Takže co je nejdůležitější za mě? Rozhodně trojku nitro. Motor, myslím, že až tak důležitý, ten když tak... Tady bych dal maximálně tak jedničku, jo. Protože stejně, až budu mít, já potom budu... Tohle auto se tolik nevyplatí tunit. Tohle třeba můžu dělat trochu, protože to není tak drahý. A možná třeba jedničky brzdy bych dal, a jinak to asi to nic moc nebudu. Tak, tohle trošku upravíme. Jasně. Tady bude si to tak, to je důležitý. Tohle auto se nevyplatí moc se to, protože na začátek to je dobrý, ale později prostě už budou rychlejší auta a jiný a to vaše už prostě stačit nebude, tady tenhle kobalt. Tam potom na grip jsou jiný auta, které jsou lepší. Ale tohle se hodí, takže tady třeba dám rovnou motor. Naplno. Důležitý, to ani nitro, to stačí dvojka, pneumatiky jsou důležitý. Tak, a co si můžu ještě pořídit, tohle by se hodilo. Dobře, já to mám. Takže to si tady taky upravím. Mám 6. stupeň nebo ne? Nemám zatím. Já to dám takhle na max. Tři tisíce, super. Takže body. A nějaký kola, ty, ale já nebudu mít to. Prachy na kola. Počkej, tady už nějaký byly, ne? Mně jsou nějaký. Jaký byly tady vedle? Ty, já jsem utratil všechny peníze, já už nemám ani na bary. Ok. Tohle měl nějaký kola. No, tyhle jsou naprosto otřesný. Takže já to vidím tak, že tady vezmu
Tady mohu vzít tyhle. Jo, tady vezmu tyhle. Tak. A tady hodím tyhle. Jo, tady je důležitý si dát to zadní kolo konkrétně. Jo, tohle se může posunout. Ne, ne, slušit nechceme. Tohle rozšířit. A tak, pořádně tlučit pneumatiky. Je důležitý, ty, já jsem úplně chudej. Dobre, dáme tam tohle. Tak, ne, ne, tohle ne, tohle se mi nelíbí. Tohle, tak mi... Tych nic, ale tohle se mi moc nelíbí. Tohle dělat nebudu. Co dělá tohle? A tak asi není potřeba. Tak tady tenhle blok můžeme udělat. Jožež, já jsem to vypl. Tak ještě jednou. Tak, a ne tohle, ne. Tak a ještě teda ten blok. Jak moc to nevidět, ta díra tam. A na nula. Já jsem to zase vypl. Já jsem blbec. Já se omlouvám, že tady takhle zdržu. Zmačkou Enter. A ne Escape, já si zmačkuju Escape místo toho. Tak, Enter, výborně. Jaký spoiler mám? Nemám, nevadí. Dneska to nemám rád nějakou. To nemůžu. A jo, dobře, to už tady je předem udělaný. Asi račky, asi ne. Dobře, tak jo, takže tohle bychom vzhledově zatím měli. Potom je důležitý křídlo a to koupíme příště. Tohle křídlo na 6 už má. Tak tady kola máme, takže vlastně stejný, tady to můžu snížit všechno. Tak. Co to dobře chladil, to tohle ne, tohle není pěkný. Já moc neřeším, co to dělá, jaký to má efekt na to, aby to dobře vypadalo spíš. OK, to by šlo. Tak a tohle taky. Tak, super. Asi jiný křídlo tohle nemá, ne? Ne. Tak mělo to nějaký... Roll catch nemělo a nějaký sračky závodní. Nevypadá. Tak jo, takže toto by měl natuněný a já to půjdu teda vytunit ještě... Ještě vzhledově. A to by bylo zatím všechno. Pro první epizodu myslím, že... docela dlouhá první epizoda, uvidím, jak to půjde dál a nevím, jak budu často vydávat ty videa, ale řekl bych, že třeba denně budu nahrávat, tak asi denně bych je mohl to vydávat. Uvidím, jak mě to bude bavit a jak na to budu s časem. Takže děkuji za zhlédnutí a uvidíme se u další epizody. Mějte se, nazdar.